Jako fakt, jo, jako fakt. Ale jo, to si dělá. Ne, jako fakt. Dobrý večer. No ahojky. Jak se máš? Já jsem skvěle. Jak se máte vy? Já doufám, že dobře, a teda odpovím za naše diváky. Já jsem čekal, jestli se někdo odpovědi. Vítáme vás u druhého dílu našeho nekonečného podcastu Jako fakt. Jako fakt. Děje se to. Nekonečného budeme jako v ulici? Jo. Určitě budeme něco jako Lumír Nikl. Budou za nás potom náhradní herci? Ne, za Lumíra Nikla nikdy nebude náhradní herec. Ale jestli za nás budou? Ne. Proč? No nebudou. Protože nikdo. Není tak vtipný a dobrý jako my, že jo? No, jasně. Je to 2 týdny, co jsme se neslyšeli. Přesně tak. Já bych teda z kraje chtěla poděkovat všem za vaši podporu, protože po prvním dílu jsme dostali spoustu moc hezký pozitivní zpětní vazby. Ano, to je pravda. A my si toho moc vážíme, takže děkujeme. A pro ty, co nás poslouchají a zatím nás třeba ještě nesledují na YouTube, na Instagramu nebo na Apple Podcast, tak vás poprosíme dát na jednom, ideálně na všech těchto aplikacích, účtech odběr. Úplně Sledování. nejlepší je, když si nás najdete na Instagramu. Ano, kde jsme podcast jako fakt. Dohromady, podcast jako fakt. Když si to Bez dáte různých jako píčovin. Prostě podcast jako fakt. Prostě to tam normálně napíšete bez... Je to opravdu jednoduchý. Tak. A potom, co to napíšete, tak si rozkliknete bio a tam máte YouTube, Apple Podcast a Spotify. Na všech těchto platformách nás uslyšíte a na YouTube, což není překvapení, nás dokonce i uvidíte. Přesně tak. A na YouTube si můžete dát zvoneček a ono vám přijde jako upozornění, když my vydáme nový díl. A vy můžete mít radost, protože vy určitě budete mít radost s každým naším novým dílem. Jo, to je přesně to, co dává smysl. Takže vám za to předem děkujeme a děkujeme vám teda i zpětně za tu obrovskou podporu, co jste nám dali. A nečekali jsme to a moc si toho vážíme. Dokonce už se nám objevily první hate komentáře. Ano, já jsem... já mám radost. Mám jako radost, no. Jako... Ne, tak protože děkujem. Nemůžeš říkat, že jsi relevantní content creator, když nemáš svoje haters. Přesně tak. Jo, jako to mi udělalo radost, tak mě to zahřálo u srdíčka. Jo, přesně, protože, no, jak jsem to řekl, no, nemáme hejtry, nemáme úspěch. Máme hejtry, máme úspěch. Přesně tak. Máme jich zatím málo těch hejtrů, takže když jich bude... Mohli by nás ale klidně taky sledovat. Jo. Ne, tak to říkal Rytmus, že jo. On to zpíval v nějaký písničce, nebo repoval, že, já si nespomínám, jak ten text byl, ale v podstatě to bylo o tom, že já se těším, že ma stále počúvají obě strany. Nenáviděný alebo milovaný. Jo, už jsem si vzpomněl. Myslíš, že se to třeba teďka pouští Petr Pavel? Já jsem si myslel, že se mě zeptáš, jestli se to týkom pouští Rytmus, tyhle. Jako náš podcast. Jo. Ne, já jsem myslela tu písničku od Rytmuse, jestli se pouští Petr Pavel. Jo. Jako takhle. To, co jsi teď řekl, se dá pochopit několika způsoby. Za prvý, jestli si nás pouští Petr Pavel, nebo jestli si nás pouští Rytmus, a nebo tím třetím, který mě vůbec nenapadl, a to, že si Petr Pavel pouští Rytmuse. Teď jsem málem řekl, že si Rytmus pouští Petra Pavla, ty vole. To by byl plot twist. To by bylo jako fakt, ty vole. To by byl největší jako fakt moment. Rytmus se dívá na instagramový videa Petra Pavla. On vždycky tam tak stojí a vážní spoluobčané a začne mluvit. A Rytmus je u toho úplně nadšenej, ty vole. Má na něj zvoneček, že jo? Takhle, Rytmus ve slovenských prezidentských volbách podpořil Petra Pellegriniho. Dostal za to strašnou čučku, dokonce prej přišel i o nějaký sponzory a pak se strašně jako ošíval, kopal kolem sebe. Že, a to je mimochodem to byl taky takovej trošku už historický, jako fakt moment, ale úplně stejně to říkal Attila Vek, který taky podpořil Pellegriniho. Ano, to je pravda. Oba dva přišli o nějaký sponzory, o nějakou spolupráci a říkali, že to je cenzura. Ano. A já říkám, kamo, takhle, to není o tom, že by si nemohl říkat, koho podporuješ. Můžeš. Nikto za tě nezatvoril za to, Sarto, jo, dobré.
Ale tak, jak ty si můžeš říkat, co chceš, koho podpoříš a koho ne, Tak já můžu oni se sponzorovat, můžou koho chtějí. rozhodnout, jestli tě budou nebo nebudou sponzorovat. Přesně A tak. nemáš na to právo vyplývající z ústavy. Ono taky ještě ke všemu ve chvíli, kdy ty se takhle k někomu jako vyjádříš politickou příslušnost nebo že někoho podporuješ No. a pak tě někdo sponzoruje, tak můžeš být ty jako ten sponzor spojovaný s tou osobou. Jo, Takže ale jo, to ale- jako... já si No, myslím, to není že, úplně těžký to pochopit. já si myslím, že každý to pochopil. Jo. A ono takhle, nikdo z nás neobvinuje Attilu Vega z nějakého vysokého QQ. No tak Já neříkám, že to je nějaký debil, to ne, ale není to úplně jako myslitel. jasně. A RITMO taky ne. No, nevadí, pojďme zpátky do České republiky. No, taky, ale spíš do aktuálního jako fakt momentu. Dneska totiž, přátelé, máme od rána takový zajímavý jako fakt. Dneska je 28.2. Ano, já jsem dneska 28.2., já jsem dneska v 7:40 šel na druhou procházku s Pejdou. A Pejda je pejsek. Pejda je můj pejsek. A já teda mám u venčení digitální detox. Je to moje jako nastavení, že prostě u venčení nepoužívám telefon, nekoukám na sítě. Jo, to je zdravý. A hlavně to teda jako dělám kvůli tomu, že můj Pejda rád žere spoustu jako hoven a tak, takže já ho musím hlídat, aby něco nežral a on je opravdu velmi rychlý. Tím pádem, když já bych vytáhla telefon a něco se podívala a on by udělal, panička nekouká, hele hovno a už by bylo na dělení. Mňam. Nom, to si dám. Nam. Takže kvůli tomu a najednou mi přijde zpráva od mého muže, že Izrael zaútočil na Irán. Tak. Tím to vlastně dneska ráno začalo. Ne, nakonec se Preventivně. ukázalo, že to nebyl jenom Izrael. Pak to byla trošku i Amerika. Já jsem řekl Izrael, ale že se do toho plně zapojily i Spojené státy americké. Ano. No, A teďka se bombarduje fakt Dubaj. To byl pro tebe. Tyjo, mě právě jako až zarazilo, jak to moc velký jako fakt nebyl. A myslím si, že tím, že vlastně zažíváme 4. rok u ruský invaze na Ukrajině, tak jsme vůči tomu už trošku jako oblbli. Nebo přijde mi to, že pokud by tomu nepředcházela ta ruská invaze na Ukrajině, tak by to pro mě asi trošku větší jako fakt byl, si myslím. Že by na mě to mnou jako, no to takhle. Samozřejmě jsem si říkala, hej, cože? To asi není jako dobře úplně. Není, no. Ale to je taky jako hele, já nejsem žádný příznivce zabíjení, jo. Ani násilí obecně. Já i nějaký konflikty, který jsem logicky zažil za dobu svého života, jsem se vždycky snažil vyřešit diplomaticky. A nediplomatická cesta přišla jenom, když selhala ta diplomatická, že jo, takže jasně. Jasně. Ale úplně jako point zamyšlení, jo. Irán je spojenec Ruska, Severní Koreje a Číny, dodávali šáhidy Rusům, který zabíjeli na Ukrajině. To já vůbec nepopírám. Já ani... A jsou to islámský teroristi s atomovou zbraní. Jasně. Sere nás, že na ně zaútočili? Nás by třeba mohlo začít srát, kdyby se začali moc bránit. V tomhle kontextu já to jako myslím. Je takhle. Jako, já si myslím, že oni na to úplně teď nemají, aby to se doufám. ubránili tak silným armádám, jako je armáda Spojených států a Izraele. Teď se bombarduje Dubaj. No, bombarduje. Jako on, ano, já to nechci zlehčovat, protože já jsem viděl ty videa na Instagramu. Nepředstavte si, prosím, že Dubaj je teď rozstřílená jako na hadry jako Bagdád, jo. Ale ano, nějaký rakety tam dopadly a dokonce Pákistánci teď ostřelou Kábul. Ano. Afghánistán. Což, když se nad tím zamyslíš, jo, v letech 39 až 45 se tomu konfliktu, který tehdy byl, což dneska je znám jako druhá světová válka, nikdo tomu neříkal druhá světová válka. Všichni tomu říkali válka v Evropě a v Pacifiku. Ono válka v Evropě byla i v Africe, ale to je Sugar Danny tomu tak říká dodnes. No, tak Sugar Danny, vole, to je... Jak můžeš schodit takovou debatu takovým nic, jako je Sugar Danny? Proč jsi to udělala? Protože to ve mně zůstalo, jak jsem jí slyšela to říct, tak prostě každej se neseme svoje traumátka. Každopádně pointa je, že oni tomu tehdy neříkali druhá světová válka. A my tomu, co se teď děje, neříkáme třetí světová válka. A třeba v kontextu potom jako dalších let máme válku v Evropě,
To je jedno, že není v Praze. Ona je v Evropě už 4 roky. A teď se nám rozhořel konflikt tak trošku v Jižní Americe, když tam to bylo hodně rychlý. No tak ještě se řeší ta Kuba, že jo? Na Blízkém východě to bude... To bude převzetí rychlý. Tam není co, tam nemají ani benzín, oni mají ani elektřinu. Já jsem tam byla. No ne teď, ale... No, ono to tam nebylo slavný ani předtím. No, takže jako jestli se nechtějí bránit klackama, anebo typickýma asertivníma kubánskýma ženskýma, který je tam vypičujou ty americký vojáky. To si nemyslím, že bude stačit zase. No, to jedině, protože Kubánci jsou líní. Jako obecně opravdu, jako nejsou to úplně jako pracanti a myslím si, že maňána, přesně. Maňána rum a jdeme si zatancovat. No jasně. Tak teď oni si možná ani nevšimnou, že se něco děje, ty vole. No všimnou, protože už... Budou mít benzín. Ale jako obecně, na Kubě už nemůže být hůř. No to ne, no. Tam už nemůže být hůř, takže oni, jestli všimnou nějaký změny, tak oni budou rádi. Jo. I když jako takhle. Jak kteří? Některým to podle mě vyhovuje, že tam jako úplně... Takhle, někteří se chtějí dostat do Ameriky, že jo, to bylo jako spousta z nich to má jako za velký sen. No, já se jim nedivím. A někteří prostě se trvávají v tom módu, jako prostě tady žiju, něco si vypěstuju, něco dostanu potravinový lístky, nemusím se moc snažit, protože mám málo, úplně stejně jako ten, co se snaží hodně. To setrvávání v určitých jistotách, nebo oni tomu pro ně v jistotách, pro nás by to jistota nebyla. Možná v nějakých jako stereotypech nebo zvykách je, ale typický pro lidi obecně. Mm-hmm. Já když jsem byl v Neapoli, tak mě strašně překvapilo. Jdeš po centru Neapole, jo, taková ta, teď mi vypadlo jméno, je to kousek od nádraží Garibaldi. Hrozně jako slavný centrum města, prej autentická Itálie. Mně to spíš přišlo jako autentická, bezdomovecká, špinavá, hnusná, to je jedno. Pointa je, já jsem mrknu v rychlosti na Wikipedii a hned ti vysvětlím, na co se dívám. Jo. A souvisí to s tím, co řeknu. Jak víme možná, tak znáš fotbalistu Diego Maradonu? Ano. Diego Maradona byl opravdu jeden z nejlepších fotbalistů všech dob, jo. Hlavně v 80. letech. A teď sranda je, že on, a už to právě hledám, působil v Neapoli právě. Jo, v neapolském týmu byl dobrý, bylo to na vrcholku jeho kariéry, už jsem to našel. V letech 84 až 1991. To už je dlouho. To znamená, že 35, už teda po smrti, jo, ale jasně. 35 let už tam nehraje. Během své aktivní kariéry ještě dohrával jinde, jo, takže není to tak, že byl jenom tam. Navíc on je z Argentiny, takže není ani Ital. Do dneška 35 let po jeho odchodu jsou všude v centru Neapole vlajky a obrázky s jeho portrétem. Pozor, se svatozáří. Můžeš mi říct, že do dneška jsou po světě jako obrázky Ježíše Krista se svatozáří a je to už 2000 let, co ho ukřižovali skoro. Ale to není to samý, jako Maradona není Ježíš. Maradona není nový Ježíš, jo. Není. A já chápu, že ten fotbal je pro ty Italy důležitý, jo. Ale pojďme tomu dát hranice. My taky furt mluvíme o Nagánu a Nagánu bylo před 28 lety. To je pravda. Ale jako já jsem si na druhou stranu nevšiml, že by někde tady po Praze byl Jarda Jágr nebo Dominik Hašček, hlavně když jde o Nagáno, když by tady měl portréty se svatozáří, ale v té Neapoli, jo. A to je divný. Jo, je. Fakt jako ultra divný, ty vole. To je velký setrvávání ve stereotypu. No tak každopádně uvidíme, co Kubánci, jo, který mentálně budou hodně podobní. Teď je otázka, jestli ještě někdo myslí na Kubu, že jo? Jako na našeho Kubu. Ne, že dneska se toho událo tolik, jestli tam ta Kuban jako tam nesedí a neříká, a to, jak to teda, co? Dondo. Benzín. Jak to bude? A on, moment, nemám čas teďka. Nemám, přesně, to je jak když tě rodiče odháněli, jakože nemůžu. Jo, mami, ne, teď ne. Teď ne, prosím tě. Vařím, nevidíš? Ale já... No, tak Kuba asi teď bude trošku stranou a takhle. My, co je podcast, jako fakt nemůžeme říct, že bychom odsuzovali útok na Irán. Já ho naopak vítám a z jednoho prostého důvodu.
viděl jsem, jakým způsobem se iránský režim, protože oni tam teď měli docela ekonomickou krizi, měli tam masové demonstrace, což je docela odvaha jako v Iránu demonstrovat, ale oni tam stříleli do lidí. Oni brutálním způsobem uplatňují právo šaria, oni brutálním způsobem zachází s ženskýma a já doufám, upřímně doufám a moc si přeju, a to jako neříkám jen tak pro nic za nic, že tam nebudou umírat děti, nevinný lidi, chlapi, ženský, to je jedno, jo. Ale fakt jako doufám, že co nejrychleji tam ty ajatoláhové půjdou do prdele. Jo, a to dopadne dobře jenom pro Irán v tom smyslu, že by se z tohohle mohl vymanit. Já si nemyslím, že tam bude nějaká demokracie, jako je tady v Evropě, nebo v Americe, nebo i v té Jižní Americe, byť tam samozřejmě ano, já vím, ale na druhou stranu já si myslím, že to bude podobně jako na té Kubě, tam to už horší být nemůže. Jako střílet do lidí a potlačovat práva ženských jenom protože to jsou ženský a nechodějí zahalený a za to je jako lynčujou a kamenujou. To ne, no, to fakt ne. To už jsme jinde. To jak nemám rád jako Trumpa a poslední dobu ani Američany jako takový, jako posledních pár let. Tak tohle je takový světový policajt, který OK. A hlavně nechci, aby ajatoláhové měli atomovou bombu, to fakt nechci. No jasně. OK. Není úplně jako v nejlepších rukách. No. To byly zprávy ze světa, přátelé. A co ten náš hobitín? Všude hoří, že jo, hele, po světě, tam se hádají, tam se střílejí, tam se bodají. Tady v hobitíně je dobře. Jo, tak nejdřív tady u nás v hobitíně, nebo tady u nás Macinka vyškolil Clintonovou a Sikorskýho. Ježišmarja. Jenom vyškolil. Pro kontext, jo, protože vím, že nás poslouchají i mladší. Mimochodem jste boží, že nás posloucháte. Děkujem. Sikorský je polský ministr zahraničí. Polsko to je ten národ, co je nad náma. Když se podíváte nahoru, tak doprava, to jsou Poláci. A Hillary Clintonová je bývalá manželka amerického prezidenta Billa Clintona, ale taky ministryně zahraničí. A v roce 2016 slavně prohrála volby s Donaldem Trumpem a do dneška se z toho nespamatovala moc, no. Jo. No, měli takhle sezení s Macinkou, nebo nejenom oni, to bylo, co to bylo? To bylo v Mnichově? Bezpečnostní konference celosvětová v Mnichově, ano. V Mnichově. A Macinka tam začal školit Clintonovou ohledně teda pohlaví, ohledně biologie. No, protože to je přesně to, co řešíš na bezpečnostní konferenci. Jo? Klidně se o tom bavme. Já upřímně můj názor není tak daleko od toho názoru Macinky v tomhle případě. Já nejsem tak brutální a tak populistický a taky se o tom myslím svý. Ale proč máš potřebu to? Takhle, my víme proč a se k tomu dostaneme. Ale říkat to na bezpečnostní konferenci. No tak hlavně jako Macinka uspěl v tom smyslu, že dost o tom psalo, myslím si, že Fox News a retweetoval jako to americký trumpistický média. Retweetoval to mladý baron. Jo, baron Trump, to je prosím vás 18letý syn Donalda Trumpa, nevím, proč se tomu všichni tak věnujou. A Macinka tím prostě jako puberťák. Jasně, a Macinka má jako teďka najednou pocit, že má za sebou celé Spojené státy. Barona Trumpa. A vlastně možná, hele, tomu dodalo to sebevědomí pak na sjezd OSN, ne? Jo. Kde se Macinka obul do Ruska a vlastně do Lavrova. Ty vole, ale hodně. Ale jako ty vole, to zase... To málo kdo takhle jako vyprasil Lavrova. Jako, ať jako myslím si, že z našich předchozích dílů toho jednoho teda je jasný, že nejsme úplně jako velký obdivovatelé Macinky. Tak si myslím, že tohleto jako Macinka zandal. Já mám hrozně velký problém teď s Macinkou, ale jako dobrý problém. Takový, který jsem nečekal, že budu mít. Já ho potřebuji pochopit, protože úplně jako čistý stůl, jo, teďkon. Mně ten člověk vlastně a priori jako nevadí. On. Mně nevadí pozadí, z jakýho přišel, protože tak, jak říkám, že mi nevadí komunistická minulost Petra Pavla, protože si to odkroutil, tam to trvalo 30 let, než si to odkroutil a byl šéf NATO, takže to nemůžeme porovnat s Macinkou, ale já prostě věřím, že člověk se v určitý životní fázi může změnit, může začít na sobě pracovat. Já sám jsem tím prošel samozřejmě na takový míře a jako na úrovni osobního života. Ale počkej, dokončím. Klidně budu říkat, že je Macinka v pohodě. Klidně ho budu konstruktivně kritizovat a chválit za to, co dělá.
ale já ho teď moc jako nechápu. Já nevím, jestli on je jako zmrt. Asi je. Ale pak právě přesně udělá něco, čeho se i jako velký evropský státníci jako, já mu říkám bojej, ale nemají koule prostě vyprasit Lavrova na OSN, jako nemají. Jako nemají. Jo. Starmer, ty vole, ten prostě chodí, britský ministerský předseda, ten prostě chodí po těch konferencích tak nějak jako pomalu ani neví, že tam je. Jo. Macron, ten vždycky jako ten vždycky má nějaký výstřel, jako takovej, on jak rachejtle taková, vždycky zaprská, ty vole, zasne. Ten má vždycky jako hrozně velkou hubu, já jsem podívám tady na Macrona, ale jako, že by nějak pak z toho něco bylo, to samý Merz. Ne, to samý, to jsou takový ty jako prskavky, no. A ono ve výsledku ale ono jako takhle. I moje oblíbená Meloni taky jako není. Jako na druhou stranu Macinka taky zaprskala, keď to nic jako nebude, jo. Ono zase. Ale pozor, to má trošku, já ho se malinko zastanu, protože takovej hráč, jako je Merz, Macron, Meloni, Starmer, to jsou velký evropský národy, lídři toho kontinentu, to tak je, prostě silnější pes. Jasně. A my jsme malí. Jako fakt malý. A to, že si prostě jako ministr zahraničí z malý země, kterou navíc Rusové považují za svojí, jo, vandalskou, ještě zlobivou. Vazalskou. Že jsme takový zlobivý vazalové, takový předměstí jako Ruska, tak to mě jako rezonovalo to správně za mě, jo. Že jsem trošku ďáblův advokát. Jo, já to chápu. Já fakt mám pro mě ho potřebu pochopit, protože já mu klidně budu v některých věcech fandit. Nemám s tím problém. Já si myslím, že bychom neměli mít vůbec jako obecně problém s tím uznat, že tohle to bylo dobrý, že tohle to se prostě povedlo a že to udělal a sebral na to ty koule. Jako to, že s ním v jiných věcech nesouhlasíme, neznamená, že nemůžeme jako o něčem říct, že je dobrý. Úplně stejně jako to bylo s předchozí vládou. Mě třeba trošku v tomhletom směru totiž vadí to, že když někoho volíš a ta vláda nebo ta strana pak začne dělat nějaké rozhodnutí, které tobě se nelíbí, tak spousta lidí je k nim jako strašně nekritická a nedokážou, i přesto, že je volili, říct, hele, tohle se vám prostě nepovedlo a začnou omlouvat úplně všechno. Já si myslím, že takhle by to být prostě nemělo. Že je úplně v pořádku, že i ti voliči se prostě ozvou a řeknou, hele, tohle to nebyl dobrý nápad. A to se nám nelíbí. My jsme vás volili, ale tohle jsme prostě od vás nečekali. A úplně tak stejně jako naopak, když někoho nevolíš a ten někdo udělá dobrý tah nebo se mu něco povede, tak by si měl říct to, co si opravdu myslíš a pokud ti to líbí, tak ano, why not? Ano, na druhou stranu, teď neříkám, že máš měnit názory, teda, že máš naopak neměnit názory a nebejt kritický, ale ty si potřebuješ nějak jako ustálit ten pohled, jo. Plácnu. I když se dá na Miloši Zemanovi najít objektivně, buďme fakt objektivní, dobrý věci, který řekl nebo udělal, ať už během prezidentství, tam to je fakt málo, nebo jako předseda vlády, nebo jako předseda opozice v 90kách, tak ale prostě pořád je to prase a hovado a zaplať pámu, že je pryč a nemám vůbec potřebu vůbec ho poslouchat, jo. To je v pořádku, já jsem ale po tomhle na Macinku názor jako nezměnila. To neříkám. Jenom já bych si ho fakt potřeboval trošku jako zařadit, jo, ale v dobrým. Jak třeba spíš jako pochopit, co je teda jako teď ta Macinková agonda, vole, anakonda. Co je Macinková anakonda? Ale dejme tomu asi tak jako takhle, je ve vládě jsou chvilku, dejme tomu prostě ještě čas a uvidíme. Další gesta, další proslovy, uvidíme, kam se ho zařadíme. Nemyslím si, že dneska musíme mít výsledek. Nebojte se lidi. Nikčo, ty mluv, já jsem hnedkon zpátky, já narovnám světlo. Já budu teda mluvit. A mluvím teďka, co máme za novinku. No. Filip Turek oficiálně vzdal kandidaturu na ministra, nebo kandidaturu. A rozhodl se, že Petru Pavlovi navrhnou někoho, kdo udělá to, co mu na očích vidí. A ten někdo je? Igor Červený. A Igor Červený je rád. Hele, už jenom, pojďme si říct, že pokud seš takovej debil, že tenhle ten post přijmeš i potom, co tě Filip Turek poníží a ty tam ještě jdeš a sebevědomě zakňučíš a necháš se od Filipa podrbat za ouškem, vole. A furt si myslíš, že seš frajer, ty vole. Ty jsi
frajer nebyl už ve chvíli, kdy to, ještě jsme o tobě ani nevěděli, ty vole. Tvoje jméno jenom taky jemně prosakovalo. A už si prostě přišel o veškerý frajerství, vole, a o veškerý respekt. Jako, teď mi řekněte, když on přijde na to ministerstvo životního prostředí, ty bys tam byl třeba zaměstnaný. Jo. Teď tam přijde tady ten usměvavý pán, ty vole. Jo. Já bych se pochcela smíchy. Ale, a ještě ti jde šéfovat. Ale bacha, ono to má ale svoji jako docela vtipnou pointu, jo. To není jenom o tom, že celá ta věc byla jedna velká fraška. Přesně, to bylo hrozně ponižující ještě předtím, než vůbec jako ten Igor přišel. A my jsme, ještě předtím, než jsme věděli jako jméno, tak nám bylo jasný, že tady to nebude úplně jako v pořádku, jo. Ale pozor, toho času máme teda ministra životního prostředí, pana Igora Červeného. Výborně, v pořádku. Kontext. Máme vládního zmocněnce pro Green Deal, což teoreticky je člověk, který by... Vládní zmocněnci nejsou nic jako hroznýho, jo? To se děje, to je v pořádku. Účastní se jednání vlády. Nejsou to samozřejmě jako jmenovaný nějaký borci, ministři, nejsou to prostě jako státní úředníci, oficiálně to ne, ale, a teď přijde to důležitý, ale. Ministr má mít ministerskou kancelář. Ta kancelář má 3 důležitý body. První, nejméně důležitý, je velká. Druhý, velice důležitý bod je zabezpečená. Tak, jak má být. Jo? Nerozumím tomu, ale dokážu si představit, že kancelář ministra vlády má nějaký bezpečnostní parametry, asi trošku přísnější než normální kancel. Za třetí je reprezentativní. Proč? Protože minister přijímá návštěvy. Jo, jako nepřekvapuje to tady nikoho, že jo. A pak je tam vedle, nebo na stejném patře, kousek od té kanceláře je menší kancelář sekretariátu a tam sedí sekretářka. Má svůj kancel, ať má klid na práci, ale není to prostě kancel ministra. Vládní zmocněnec pro Green Deal Filip Turek sedí v kanceláři ministra, zatímco ten ministr sedí v kanceláři sekretářky. No, protože asi to tak Filip Turek chtěl a Igor bude dělat to, co mu na očích vidí. To znamená, že on má ten titul, nebo tu funkci. Jako oni to řekli i na té tiskovce, že jo? Že on bude vlastně Filipa Turka všude brát, ale jako dobře, tak tam, kde bude muset být on sám, nebo bude muset hlasovat, tak bude hlasovat, ale nebude, jako stopro nebude hlasovat podle sebe. Proč tohle nikoho nesere? Protože co se s tím jako už nic. Ale Igor tam jako takhle nastoupil, to bylo už jako to... Já rozumím tomu, že za politikem vždycky někdo stojí, je to lobista, je to sponzor, jo, ale tohle je úplně poprvé, co ten kardinál Richelieu vystoupil ze stínu, nachcal na úplně všechny politicko-kulturní ústavou daný standardy, řekl, ministře, jdi do prdele, já jsem tvůj šéf, ty si tady sedni, vole, do kumbálu, vole, jo. Zapal si svíčku, drž hubu a já jako zmocněnec, jako vlastně tvůj podřízený, jdu do tvýho kanclu a ty buď kurva rád, že tady vůbec můžeš bejt. A teď se ještě vem, že ty už tam nastoupíš v této teda jako pozici, že jsi úplně poslední, nechci být sprostá, ale... To prostě poslední hovno, který tam je. Poslední hovno na podrážce Filipa Turka. Máš tiskovku i s Babišem. To byla taky dobrá, ty vole. Kde se tě na něco zeptají. A ty ještě sebereš zbytky nějakého svého sebevědomí, že odpovíš. Tu chvíli ti do řeči skočí Andrej Babiš, že teď odpovídat nebudeš, protože nemáš čas, vole. A odvede tě pryč, takže... No ale bacha, to nebylo jenom to, jo. Pamatuješ si na tu úplně první tiskovku po tom, co Igora jmenovali? Přišel Andrej Babiš, stoupnul si k prostřednímu pultíku. Vlevo seděl... Stál Metnar to byl, myslím? Myslím, že jo, Metnar. A napravo si stoupnul... Filip Turek. A on řekl, ne, vy ne, vy půjdete až kousek dál. A místo něj byl Havlíček, myslím? Jo. Nebo ne, obráceně, Havlíček byl tady a tady si stoupnul Metnar. Jo. To je jedno.
Ale prostě řekne, nevím, tam byli jste, tam, ano, s Igorem, ano, tam. Já nevím, jestli si Andrej neuvědomil, ty vole, že už jsou jako on air, vole, že už to nahrává, jo. A on normálně jako v podstatě mu řekl, nechoď ke mně ty zrůdo, vole, vůbec se ke mně nelísej, vole, táhle si stoupni, vole, jo. A drž hubu, vole. Drž hubu, vole. Vle si do kouta a drž hubu, vole, s tím svým, vole, loutkou, s tím svým poskokem. Přesně, jo. S tou hadrevou panenkou, ty vole. Která ti tady dělá ministra, protože ty jsi takovej nímant, vole, že tě ani nemenujou. Přesně. Vůbec mi nechoď na oči, ty vole. Jako chápete to? A pak tvoje tiskovka, kde Igor Červený chce promluvit, ty vole, tak rychle umlčíš radši i Filipovu loutku, ty vole. Jo. Vy nemluvte, vole. To já, když jsem to viděl, tak jsem byl červený, vole. Jsem se úplně červenal z toho, když jsem to viděl. Mně bylo trošku smutno. Jako, ne, jako opravdu, já jsem nečekal, že tohle bude nějaká brutálně demokraticko-ústavně korektní vláda, jo. Ale úplně otevřeně a oni mu ty panicové ještě tleskají, ty vole. Jo, to si se všema vymrdal, ty vole. Ale on vymrdal úplně se všema, on jako nemůžeš prostě chtít tohle chválit. Teď nejde prostě nachcat na ústavní pořádek, ty vole, demokratický země a ještě být za borce na internetu. To prostě, to jako jde, ale tak čemu se pak divíš? Tady to jde. Jako, já si tady připadám, ty vole, už fakt jak v Kolumbii, ty vole, nebo v nějaký, to je prostě, to není politika, to je telenovela. Hele, pojďme si, jsme asi v polovině, jo, probereme to ještě hodně, pojďme si jenom na chvilku kvůli mému zdraví dát rychlou odbočku od politiky. No a počkej, tak já mám odbočku v politice, ale vtipnou. Tak jo. Juchelka přiznal 8 bitů. Jak dávali to přiznání, no, tak Juchelka napsal, že má 8 nebo 9 bitů, ale novináři zjistili, že má jenom 2. Jak Juchelka chtěl zamachrovat, ty vole, víš co, on úplně koukal k tomu Havlíčkovi a Karlo, kolik tam píšeš? A Karel, nečum a Juchelka. On má asi 13 bitů nebo kolik, no. Já mám 8. To je dobrý, no. To je dobrý. Moderátor, ty vole. Ale proč? Já bych to pochopil obráceně, ale proč? Já vůbec... Já nevím. Jakože, jako víš, co to je? Hele, mě když bylo... Jak se můžeš splést, vole, jestli máš 2 nebo 8 bitů? Jako třeba, to je takový, když mě bylo, vole, 5 a říkal jsem v březnu a mám narozeniny v červnu, jsem říkal, mě už je 6. No. Bude ti 6? Ne, mě už je 6, protože letos mi bude 6. Já jsem třeba ve školce, když jsem byla, tak jsem si vymýšlela, že mám na balkóně koně, aby mi jako holky záviděly. A já jsem si jednou vymyslel, když jsem se bavil s paní učitelkou, to jsem byl ve 2. třídě. Ne, ve třetí. Že můj brácha má 190 cm. Můj brácha je stejně vysoký jako já, takže má 176. Ale já jsem prostě potřeboval říct, že můj brácha má 190 cm. No, tak Juchelka prostě potřebovala říct, že má 9 nebo 8 bitů, no. To je dobrý. Hele, to je jako boží. To je fakt boží. Jo. Dneska je každopádně významný den. Protože my s Nikčou nejsme jenom takovej páreček kámošů, který sleduje politiku. My jsme i gameři, přátelé. My hrajeme hry. To je pravda, na PlayStationu. Na PlayStationu. Dokonce my jsme byli jedni z mála lidí, kteří měli PlayStation 5 v době, kdy to nebylo úplně jako standard. Dobrý flex. Víš, že PlayStation 6 nakonec vyjde až v roce 2020, a mám pocit, že 9. Fakt? No a je to kvůli ramkám. Protože nejsou. Já jsem spojil se svojí 5 člověče spokojený. Já jsem se těšila na příští rok. Ona bude pěkná. A ona bude dobrá. Každopádně dneska je ten den, kdy vyšel Resident Evil Requiem. A já ho mám. A už ještě jsem ho hrál. Jsem asi tak 3 hodiny jsem ho hrál. Je to děsivý? Ty jako docela jo. Hele, ale já nevím, jestli jste... Já bych jenom chtěla říct, že já se furt jako drbu. Já nemám jako blechy ani nic, ale já mám... je zima obecně jako venku, nebo teďka už ne, ale
Já hrozně jako vysychám a všechno mě svědí. Chceš krém přinést? Já jsem celá furt mastná, ale prostě moje kůže mi vyhlásila před pár lety válku a Jo. Tak nevadí, my se to nebudeme všímat. jo, jako nemám žádný breberky, parazity, Jo, nic, jsem není to- čistá. Nick Char není zombík z Resident Evilu. Přesně tak, jenom prostě, K té děsivosti, jak se ptala. Když vyšel Silent Hill F-ko, což je poslední díl Silent Hillu, který je z Japonska ze 60. let, tak to bylo fakt jako, nebyly tam lékačky, ale bylo to tíživý. To ani nebylo děsivý, to bylo tíživý, jako fakt intenzivní. Po 2 hodinách si musela přestat hrát. Já jsem to dohrál na třeba 6 zátahů, protože to nešlo. To fakt jako nešlo, jo. Resident Evil není tak tíživej, ale je fakt dobře udělaný. Jsou tam situace, kdy fakt jako se musíš vyhnout boji, je to fakt jako survival, je to fakt jako, že si říkáš, ty vole, jo, a teďko hraj za holku, vole, taková křehká a máš prostě 4 náboje a oni to... Takže to je fakt dobrý. A pak tam máš pasáž, kdy hraješ za Leona, to je prostě ten, kdybyste ho neznali, tak to je v podstatě takovej cápek, prostě kop, americký kop, co střílí. A to je dobrý, to mě hrozně baví, on má hlášky. Máme to, že jak jsme hrali Resident Evil 6, tak to je on, to je Leon, to je ten blázen, co jsme tam s ním, vole, stříleli o zombíky samopalem. Ale je to krásně vyvážený. Takže kdybyste vy všichni o tom přemýšleli, tak to vřele doporučuji, je to strašně dobrý. jo, já to mám asi v plánu. Asi si myslím, že se do toho pustím, ale já jsem zatím ještě furt nedohrála po druhý Kingdom Come. No já jsem teďka moc nehrála. A teď to už si říkal až měsíc, že No, se ale já chystáš jsem dohrát teďka, Kingdom jenže já Come? jsem to vůbec nezapla. Jak to? Já jsem teďka hrála znova Planet Zoo. Já se nemůžu pomoct prostě. My totiž s manželem už jako hodně dlouho, nebo ani ne dlouho, ale dost často stavíme zoologicky a máme všechny možné dodatky ve hře Planet Zoo. Nejsou už nový dodatky. No a teďka jsme se k tomu zase vrátili a já jsem teďka postavila úplně hustý výběh. Normálně krytej. Pro surikaty. Máš kapibary. Ještě, no tebe, nemám ráda kapibary. Proč ne? Víš proč? Protože oni se furt množejí v té Happy Zoo, vole, v té Planet Zoo. A ty musíš dávat antikoncepci, protože aby se nemnožili, protože oni tam jsou furt mladý, vole, furt máš zesraný výběh, nebo je malej, vole, ten výběh prostě kapibara rovná se problém, ty vole. Takže nemám, ale máme tam tady ty surikatky. No. Máme tam nějaký antilopy, ty máme 2. Máme antilopu jelení a pak takovou tu klasickou. To je... Lvy. Ne. Těm jsem postavila jeskyni. Ty vole. Tak to je... Máme ty hrošíky, ty malý, Liberálné média. liberální hrošíky máme. A ty tam jsou s těma. S takovýma prasátkama, to je jedno. Já se hrozně herbím a pak tě volej záda. Jo, no, takže jsem se zase vrátila k Planet Zoo a stavíme další novou zoo. Tak jako abyste pochopili, proč jsem se tak pozastavil nad tím, že Nick Char ještě nemá dohraný Kingdom Come, jo, tak... To ti ale ještě k tomu něco řeknu, jo. Hele, normálně, já už jsem to dohrála, když to vlastně vyšlo, tak jsem to začala hrát, tam já jsem to dohrála jako normální člověk, jako šikovný člověk, že jo. A teď jsem to začala hrát znova po roce vlastně, no vlastně víceméně po roce. A ty vole, normálně se mi stalo, že úseky té hry, který jsem předtím dala na první průchod, tak jsem se tam jako dostala, teď se pamatuju, že říkám, jo, dobrý, prostě minule, ty vole, jsem tam prošla, vole, tady jsem udělala sekpí, vole, mrtvej, nashledanou. Hej, normálně jsem se u toho sekla a nedala jsem to třeba na 12. průchod, ne? A já úplně, hej, jako kde je problém? Já už vyskylená, ty vole, předtím jsem ještě nebyla tak vyskylená. Máš stejnou obtížnost? No jasně. Prostě vůbec nevím. A naopak zase věci, které mi předtím nešly, tak teďka úplně to tam jako švihám prostě. Jako zjistila jsem, že mi u Jindry vůbec nevyhovuje, když používám pro boj dlouhý meč, potřebuji mít prostě krátkej. Nějak mi to s tím dlouhým mečem jako nefíluju to ono úplně. Se říká, když tě nějaká hra baví, dáš si na druhý průchod, tak za prvý vidíš věci, které si předtím nevěděla, protože se vnímala. Jo. A za druhý, že některé přesně věci ti pak jdou a některé nejdou. No, je to prostě to je jak v životě. Je to jiný. Jo. Je to jak v životě. To já jsem třeba strašně moc měl vždycky rád Diablo, 1, 2, 3, teď i 4. A to z toho prostého důvodu, že tam si ti furt jako random generují mapy a po každý ta hra je dost jiná, jo. Takže to je dobrý. A hry, který si fakt jako koupíš a můžeš hrát jako furt dokola, nebo jsou free to play a ty si jenom nějaký doplňky dáváš. Mimochodem, my jsme u těch free to play s doplňkama, tak řekni, v jakém tričku jsi byla v práci.
Já mám nový tričko, nebo počkej, ale ty to nevíš, já jsem si objednala nový trička. Mám jedno s těma, se strážcema vesmíru. Ty vole! Normálně Power Rangers, ty vole. Mám je tam. Ty krása, počkej. To jsem měla na sobě dneska, ale jinak jsem si objednala ještě tričko s motivem hry The Sims 2 a je to úplně boží. A měla jsem, a to mi nedovezli, protože už asi nebylo skladem, měla jsem objednaný tričko, víš s čím? No. S Farbim. Ježiš, to je, prosím vás, Nikča a farby, To mě úplně, a já nechápu jednu jedinou věc, jo. Já nechápu. Já už jsem totiž hodně dříva víc říkala, že jsem prostě milovala Farbyho, hrozně jsem si přála teďka novýho Farbyho, přála jsem se ho asi před 2 nebo 3 rokama. Když jsi ho koupila tehdy? No ne, to byl na hovno, že já jsem se ho objednávala od někud z nějakého hračkářství. No. A on mi přišel takový padílek Farby jako z tému, prostě plyšovej, co vůbec nemluví. Morkujeme! Mračí tort! Mastodon! Pterodaktyl! Triceratops! Šavlozubý tygr! Tyrannosaurus! No. Ty vole, to je boží, vole, strašně vesmíru. To jsi mi úplně udělala radost, ty vole. Tak já v něm příště přijdu. Jo! Příště budem točit normálně v tričku se strážcema vesmíru. No a chtěla jsem říct, že jsem to říkala tak před 3 rokama, že bych si strašně přála Farbyho, pak jsem se ho objednala, byl na hovno, nic. Střih. Sedíme tady o 3 roky později a já pořád nemám Farbyho. Je 28.2. Za 13 dní mám narozeniny. To je pravda. Chtěla bych růžovýho. Snažte se, lidi. Nebo černýho. Pravýho Farbyho. A slibuju, že se o něj budu starat úplně stejně, jako se starám o svýho pejdu a o svýho kocoura. Měla jsi Tamagotchi? 3. Starala ses o něj? Ano. Umřelo ti? Ano. Hodněkrát? Ne. Já jsem pak od babičky dostala Tamagotchi, kde jsem se starala o Pikachua. A musela jsem nachodit hrozně moc kroků, abych měla penízky z těch kroků a pak jsem mohla Pikachuovi něco kupovat. Ty vole. Takže babička mě takhle přes digitálního Tamagotchíka motivovala k pohybu. Ale já jsem s tím pak trošku vymrdala. A zjistila jsem, že když takhle s ním klepu, tak se mi načítají kroky. Takže jsem seděla doma u počítače. A dělala si takhle. Mávala si takhle. A co se ti si říkala, co nám ta Nikola furt máva? No ne, já jsem seděla u kompu. Jo. Takže babi, dobrý pokus. Ale nevyšlo to. To je to vtipnější, kdyby si byla nějaký pecival, ale Nikča je starý sportovec, dokonce má vystudovaný sportovní management. Ano, ano. Jo, takže o to je to jako vtipný, že... A já jsem vlastně od malička byla jako furt na nějakých sportech, že jo. No. Nejvíc mi přijde vtipný, že mě s mým citem pro rytmus, jak by řekl Václav Klaus, spíš jako necitem pro rytmus. Takový necit. Mě máma dala na gymnastiku. Ty vole. To bylo hrozný. A pak, když zjistila, že na to nemám asi úplně vlohy, tak mě dali na aerobik. No, protože tam nepotřebuješ rytmus v aerobiku, no. A já normálně, ty vole, jako ještě jednou bych slyšela step touch, ty vole, tak si podřežu žíly. Ale taky zjistili, že na to nemám úplně vlohy. Tak mě dali na basket, tam už to bylo v pohodě. Jo. A atletiku se dělala, ne, ještě? Jo. No, takže proto je takový vtipný, že říkám, kdybys byla nějaký peciva, tak chápu, že prostě sedíš, jo. Takže kdybyste si představili Nikču jako nějakýho nerda, co sedí doma prostě u kompu. Ale já jsem nerdila. Ne, ale pozor, ale jako takový toho typického, takového toho tlustého nerda, co žere chipsy a dělá takhle, aby měl kroky, ne. Ona prostě sice nerdila u kompu, ale potom šla ven, sportovala, ale stejně měla potřebu dělat jako... Já jsem prostě potřebovala najít ty zkratky, no. Já ti koupím v Tokiu Farbyho? Tamagotchiho. Jo. Chceš? Jo, jasně. Já v dubnu letím. Ale prodá tam třeba jazyk angličtina, nebude tam jenom japonština. Nevím, to musíš zkusit. A nebo si prostě, hele, tam těch znaků nebo těch slov není tolik, tak si to prostě přeložíš. A pak budeš moct třeba říct, jak se řekne japonský vinný z hovínko. Ty jo, to bych chtěla. Tak jo, tak já ti koupím tam. Tak jo. Jak jsi tam přines minule z Tokia, jsi nám přivezl hůlky? Jo, protože já jsem totiž řekl. No počkej, já jsem chtěla úplně něco jiného. A co jsi chtěla? Vytáhnout toho plišáka. Jo, ježišmarja, ty vole, to bylo, ale víte co, to je totiž, jedete do Japonska, tak si řeknete, co bych tak přivez svojí nejlepší kámošce, jo, a jejímu manželovi, prostě něco hezkýho.
tak jsem do ní šil, ale několik měsíců. Vymysli si nějaký dárek. Furt nevěděla. A pak prostě týden před odjezdem si vymyslela tu největší pičovinu, jakou mohla. A to je, vytáhni mi z takového toho automatu, jak je tam ta ruka. Tak v Japonsku je to, zaprvé oni to vymysleli Japonci a je to tam na každém rohu. Ale jako Takže to není píčovina. je to totální pičovina. A je to dost signifikantní pro Japonsko. No, jasně, ale to neznamená, že to je dobrý. A vytáhni mi prostě plišáka. Ty vole, já jsem strávil ale neskutečný čas. Teď neřeším ty peníze, když je to pro Nikču. To je v pohodě. Jako začneš 100 jenama, což je asi 15 korun, tak tam házíš 100 jenovky. Jo? A nevadí mi prostě za Nikču dát peníze. Je to prostě kámoška. Ale kurva, to prostě tam házíš ty mince a teď ti dojdou, tak se jdeš rozměnit, protože ona si objednala takovou No, nakonec jsem vytáhl. Já jsem šel prosím vás na dětský, protože jsem to nedal. Kočičku. Tak jsem vytáhl, jak je velká ta kočička? Ano, asi takhle. Prostě z dětského automatu. Protože jsem to nedal. Poníženě jsem to nedal. A pak si napsala ještě o jednu věc. To už chápu, to je takový hezký. O hůlky. Ty jsou skvělý. Tak jsem mi přivez autentický jako hůlky z Japonska. A s nimi se strašně dobře jí. Jo, oni jsou vorobkovaný. Oni nejsou takový, ty, co dostanete u Vietnamce, když si dáte Kung Pao nebo Bumbo Rambo. To jsou fakt jako dobrý hůlky. Jsou, já mám strašně ráda. Takže teď to bude tam na goči. Yes. Jak jsem smála, ne, ty vole, nerdka, vole. OK, hele, tak já jsem potřeboval trošku odbočit od té politiky, já se omlouvám, protože... To je v pořádku. Ono to je dost intenzivní, ono... Já ještě udělám takovou malou reklamu, jo, můžu? Mě? Ne. Aha. Určitě jste si všimli, že mám dneska jako krásný vlasy. Já taky. Já jsem totiž dneska byla u svý velmi šikovný kadeřnice. A ona umí udělat takhle hezký mi vlasy. A máš to hezký, jako... Mám, no. Ona totiž Nikča roky, možná celý život. A já už 15 let. Já jsem ji tak jako poznal, jo. Celý svůj dospělý život si každý den žehlala vlasy. Ne, ale... každý den, ne, vždycky po umytí. No jasně, ale tak já jsem tě viděl, když to ještě nenosila, jsem tě viděl třeba jednou. Jo. A jeden čas jsme se vídali prostě 4krát do týdne, Jo. protože my jsme byli vedle sebe, ale jako fakt vyloženě vedle sebe, jo. A já jsem viděl Nikču třeba jedinkrát s tím hárem a měla to prostě, jak se říká, messy, prostě neupravený. A teď akceptovala svou kudrlinu a má to fakt jako boží. A miluju svou kudrlinu, je to dobrý. Ty jsi dneska byla chci něco dělat s hlavou, já taky. Já jsem si poprvé v životě... Máš tam teďka obtisknutý ty sluchátka? No to je normální, protože já vysvětlím, proč... Ne, oni se ti oloupali na hlavě. Fakt? Mhm. To je blbý. Ale víš proč? Protože já jsem začal plešatě třeba tak v 23. Já se řekl, třeba ve 3. Ne, to ne. Ale bacha, já jako nevím, jestli to víš, já jsem měl kudrnatý vlasy, Vím, to jsi ale mi jako říkal. prstínky, já měl tak jak ty. Já měl vlasy ještě víc kudrnatý, než je máš ty. Já byl jak andílek barokní. Ale prostě v nějakých 22 jsem začal plešatět. Tak jsem to začal prostě scházovat, ale vždycky jenom s trojkem, protože jsem byl línej. A dneska, no poprvé v životě jsem to vzal žiletkou. A podívej se. Hustý. Ale víš co, tak... My máme dneska takový hlavový den. Ale bacha, já si úplně, jak se takhle jako šáhnu, to je... Máme hlavový dny dneska. Úplně jsme hlavoví dneska. No tak jsem chtěla jenom udělat reklamu svý kadeřnici, že pokud byste někdo chtěl jako pak kontakt, tak vám ho dám, ale běda vám, jakmile se tam pak nebudu moc objednat. Máš to fakt pěkný. Jako, děkuji. Když to jako porovnávám takhle, když... Jako v průběhu těch let vlastně chodím k ní rok a poslední rok je to fakt hezký. A je s tím úplně strašně málo práce. A ona to není prdel se starat o takový vlastně. Je to úplně v pohodě. Jo. Je to jednodušší, než to žehlit. Prstínky, ty vole. Je to podstatně jednodušší. Je to dobrý jako. Je to dobrý. Fakt je to dobrý. Uznávám. Děkuji. Hele, tak jo, tak zpátky teda jako k těm žhavým tématům, když už jsme si teď trošku udělali. Se oddychli. Jo, trošku jsme výklus. si, ano, dali jsme si takovej malý antidepresivní koutek. Jo, počkej, když jsme u toho stříhání. Pojď sem. Další tvor byl dneska o stříhání. To je další měl hlavový den. Jo, no. Tada! Jak je očíhanej! Tada, pan psycho! To je Anakin. To je psycho. To je Jedi. To je psycho. A on je očíhanej. Podívej, jak je očíhanej. Já jsem ho viděla, já jsem ho měla na klíně. Řekneš nám něco? Ne. On dneska nechce. Dneska nechce. Ale jako je v pohodě, i když je ostříhaný, tak je v pohodě. Jemu to nevadí. To je dobře. To je dobře.
Pardon, jenom jsme vám prostě museli říct, že dneska máme tady u nás takovej stříhací a starající se den. A Azimut bude mít zítra česací den. Azimut je můj pejsek. Ano. Welsh Corgi. On má rád politiku mnoha azimutů. A když jsme u politiky mnoha azimutů, tak jsem se chtěl dostat k autorovi tohoto výroku. Krásně jsme na to přešli přes tvýho azimuta. A ten, kdo praktikuje politiku mnoha azimutů, je Robert Fico. Robert Fico, pokud to náhodou nevíte, je předseda vlády Slovenské republiky. Je to poměrně kontroverzní předseda vlády. Myslete si o něm, co chcete, protože my se dneska nebudeme bavit o Robertu Ficovi jako o politikovi. Ale my máme totiž Alternativu. Já najdu to jméno. Existuje influencerka, my vám to dáme asi do storíčka nebo nějak na Instagram. Jmenuje se Gwyneth McMullen. Gwyneth McMullen, když si najdete, píše se to G2TV tvrdé I N E T H M C M U L L N. Najděte si to. Teď hned, běžte, najděte si to, stojí to za to. Telefony do ruky a pište. Poznáte to podle toho, že na Instagramu má napsáno Queen of Slovakia. A hned zjistíte proč. Jo, to je totiž, prosím vás, influencerka, ona je to trans žena. Což je o to pikantnější, protože neexistuje snad víc homofobní a transfobní země v Evropě než Slovensko. Jo. A mají prezidenta homosexuála a trans královnu. Přeboží. No ale hlavně, proč je to jejich královna? Jo, možná už jste si vzali Instagram do ruky a chápete, jo. Teď vám to došlo, že? Gwyneth McMullen totiž je, já si když se na ní díváš takhle, sorry, že já vám to můžu ukázat, uvidíte hovno. Radši se fakt na to podívejte. To je prostě, teď už teda žena, která vypadá jako Robert Fico v palce. Ale úplně. Hele, já to teďkom proklikávám, jo. To je úplně jedno na nějaký video, kliknu, podívej se. Jo, já jsem na ní teď dneska koukala taky. Podívej se na tohleto. Jo, to je normálně Fico. Ale ona je hustá, jo. Hele, já vám to, ten začátek vám pustím, jo. Ahoj Slovensko, tu já, tvoja královna Gwen McMullen. I am so honored and excited by the outpouring of love you all have shown over the last... Ahoj Slovenská. Prostě ona, dobře, fajn. Normálně si všimla toho, že se jí začali množit Slováci na jejím Instagramu. A teď ona jí dávala nějaký post o tom, že letí na Slovensko, ne? Že se dělala v letadle. Jo. A dávala tam post o tom, že letí na Slovensko. Ale ona je hustá. Prostě začnou se ti množit Slováci na tvém Instagramu. Tak to využiješ. Proč? První reakce. Proč? Co to je Slovensko? Dokonce ona v nějakém storíčku řekla, že má víc sledujících než Robert Fico a že má víc hlédnutí na video než je celá populace Slovenska, což je pravda, ale bylo to docela rýpnutí. Jo. Slováků je necelých 6 milionů, takže ono to není tak těžký, jako mít víc hlédnutí, než oni mají obyvatel, když seš americký, dobře, influencer. Kolik ona má sledujících? Teď, jako ono to strašně roste. 211 000, jako podle mě si to tak zdvojnásobilo za posledních pár dní. Všechno Slováci. A ona to začala milkovat. Ona se dokonce udělala merch Queen of Slovakia. Nebo ona to strašně milkuje. A teď přesně jak řekla, ona se chystá na Slovensko. Jako, ví vůbec, co to je za zemi? Nebojí se, vole, že jí tam, vole, zmlátí hned konule na letišti? Asi ne, my trošku přeháníme, jo, ale... Jako představ si, že ona třeba vystoupí z toho letadla a teď se nějaký jako antificové do ní pustí v domění, že to je prostě Fico převlečený. A že se jich bojí, až jde v paruce. Jo. A zmydlejí tam v domění, že mlátí Fica. To je totiž jako dvojsečný. Ficovi fanoušci tě zmydlejí za to, že seš trans. No jasně. A Ficovi odpůrci tě zmydlejí za to, že vypadáš jak Fico, protože si budou myslet, že seš Fico. Ty vole, nejezdi tam. Ty dostaneš ty umřeš jako. Úplně od každýho tam jako. Ty vůbec nevíš, co bratia umí, ty vole. Hele, přesně ty no jako, ale to je tak strašně pitomý, jo, až si říkám, jestli jako fakt. Jako fakt? No, ano. Hele, a ještě si řeknem, máme čas, povídej. Co se bude dít v březnu? Je svolaná Letná. No ano. Hele, v březnu nejdůležitější část března je 13. Samozřejmě. A to má Nikča
svoje narozeniny. Nebo Tyjo, říká, kolikátý, protože je mladá a nádherná. Ne, já to klidně řeknu, budou Kristova léta, ty vole. No jo, vlastně, tak to můžeš říct. Ty Kristovky. Ty budeš Kristuska. Bych měla dostat Farbyho. Podle mě, kdyby Ježíš žil v tuhletu dobu, by se taky přál Farbyho. Já jsem se chvilku bál, co řekneš, ty vole. Tohle je v pohodě. Je to jo, tohle jo. Jako, to, že má Ježíš Farbyho, je úplně legit. Přemýšlím, když by ho ukřižovali, jestli by toho Farbyho měl za tím hadrem, nebo kde by ho měl. Ne, toho by mu vzali. Kdyby ukřižovali Farbyho, tak on nemá ruce. Tím pádem by nemuseli používat kříž, ale mohli by použít jenom prkínko a prorvat ho tím hřebem uprostřed. Ukřižování Farbyho. ne, jako další díl filmu od Mela Gibsona se nebude jmenovat Umučení Krista, ale Umučení Farbyho. Bude to hollywoodský trhák se všudy. Já se omlouvám, moje myšlenkové pochody jsou prostě někdy těžký, no. Nominovaný na Oscara, vole, bude tam hrát Gwyneth Paltrow. Farbyho. Jenna Ortega, vole, a Seth Rogen, vole, tam budou hrát. A Danny DeVito, vole. Jdeme zavolat na Netflix. To už jsme jednou udělali. No nic, takže 13. března je jedno z nejdůležitějších dat. Mhm. A pak je, a to je teď, abych se nepletla, 23 to je? 21. 21. Je to na Radka. Ten den má svátek Radek. Ježiš, no jasně. A to si jdeme stoupnout na Letnou. Jdeme si stoupnout na Letnou. A proč? No, milion chvilek nás tam zve. Jo, ale ze 2 důvodů. Aby jsme vyjádřili a podpořili. Petra Pavla jinak. No, oni už se od toho trošku distancujou. Nemyslím si, že distancujou, spíš to rozšiřují. Ale rozšiřují to, myslím, bude to i pro Českou televizi. Teď je velký téma Česká televize, přesně tak. Moravec pozval do otázek Václava Moravce Tomia Okamuru. Ano, tam ano, to je pravda. Oni mají totiž novou dramaturgyni. Letitá skončila, nepamatuju se jméno, protože to není úplně jako veřejná osobnost, ale dlouholetá dramaturgyně pořadu. 20 let? No, jako v podstatě skoro od začátku. Taková jako pravá ruka přímo Václava Moravce. Taky odvolali. A teď mají novou dramaturgyni, kde teda je pravda, že přijde Tomio Okamura, což předtím bylo dlouho prakticky nemyslitelný. Zajímá mě to, těším se na to. Nicméně Česká... To bude už zítra nebo ještě ne? Já mám tu pocit, že jo. No tak to se těším. Já mám za to, že jo. Ta Česká televize. My jsme se dělali trošku srandu z Moto Oto, že on nejdřív řekl, že nebude řešit koncesionářský poplatky. Že nebude řešit, ale že určitě mají zůstat. Že mají zůstat a za týden řekl, že určitě nemají zůstat. To se vlastně dohodli, jo, že... ale klempíř, vole, to je taková lopata prostě, jo. OK. Ale je pravda, že ten tlak na Českou televizi se začíná poměrně nepříjemně stupňovat a začínáme se trošku zlížet v takových vzorech, jako je Slovensko a Maďarsko. A ta likvidace veřejnoprávních médií, už jsme se tady k tomu jako vyjadřovali, jo, že když zlikviduješ televizi, tak to vlastně úplně jedno, která strana politické barikády to udělá. Ty potřebuješ tu televizi nezávislou, protože ona ti bude... Za jakýkoliv vlády. Za jakýkoliv vlády. Je úplně legit takový některé poznámky na téma, že ta Česká televize nikdy není úplně nestranná. Jo. To je pravda. To si pojďme říct. Pojďme si říct, že úplně jako opravdu nestranná není, to se musíme jako velmi nekriticky přiznat. Určitě by stálo za to udělat nějakou narovnání. Nějaký narovnání, já jsem chtěl říct reformu, to je moc silný slovo, ale nějaký narovnání aktuálního stavu. Při zachování koncesionářských poplatků, aby politici i třeba napříč spektrem za účastí odborný i laické veřejnosti řekli, ne, jako fakt je to moc. A i já si to říkám. Nicméně uděláš televizi závislou na vládě a tam bude jakákoliv vláda, jak jsme si říkali minule, tak to prostě bude blbý. A ten tlak na Českou televizi začíná být už jako moc. Proč je to takový téma víc než třeba v jiných evropských zemích? Protože u nás ta Česká televize má mnohem větší dosah a mnohem větší význam než jinde. Mě úplně vysírá to srovnání typu
Teď přece Finové, demokratická země, Skandinávie, ty neplatí koncesionářské poplatky, tam se to financuje ze státního rozpočtu. No dobré, kurva, jasně, vole, ale finská televize je a vždycky byla absolutně marginální. My jsme tady měli českou televizi až do roku 94, kdy přišla Nova. Jako jediný televizní médium. A víš, co je zajímavý? Všimni si, že nikdo moc nedržkuje na rozhlas, Jo, jenom ale na tu jenom na českou. televizi. Ano. Zamýšlel jste se někdy někdo proč? Ne, protože rozhlas nikdo moc neřeší, já ho teda poslouchám. Já taky poslouchám, včetně jako A mám ráda, speciálu a podcastů. a mám ráda pořady, přesně tak, mám ráda pořady a podcasty od Českého rozhlasu. Ale není tak důležitý jako ta česká televize. Ale víš proč? Víš, proč politikům tak strašně leží v žaludku? A není to dosah, protože Český rozhlas má obrovský dosah. Dneska, když někdo poslouchá rádio, tak buď poslouchá Ranní show na Evropě 2, i bez páti, a nebo Český rozhlas. Tak to nevím, proč, nebo to mi řekni. Impuls a frekvence je na dobře, ale víceméně jako rozhlas to mi řekni, to mě zajímá. Dostanu se tomu. Ten rozhlas má právě jako obrovský dosah. Okay. Ti politici, který mají většinou 50+, oni se na sebe rádi koukají. OK, takže tam je ten vizuál jako důležitý. Strašně. A on o tom mluvil Petros Michopoulos ve speciálu s... Já na ty jména, ty vole. No prostě řešili Českou televizi. A když vznikla ČT24, což je někdy 2006-2007, teď mě nechytejte za slovo, cca v té době, tak nad tím byla jako shoda napříč politickým spektrem, protože 24 vznikla jako zpravodajsko-politický kanál. Jo. Tam úplně nejsou pohádky a sport. No. A tehdy bylo hlavní jako médium, kde se politici mohli na sebe koukat právě v televizi. A ono to je jako pravda. Ono to je pravda, že když si vezmeš Havlíčka třeba, jo, ten v té televizi je pečený, vařený. No tak hele, třeba je pečený, vařený i u Marie Bastlovy bez obrazu. To jo. A on se i rád poslouchá. Maruško, já jsem se na vás tak těšil. Ale Tomio Okamura, ten vyrost české televize. To je pravda, no. To je pravda, on tam měl ten pořad. Ale on měl x pořadů. On se vyjádřoval ještě, když byl jako podnikatel v cestovním ruchu, ještě ani v politice, tak on se vyjádřoval úplně ke všemu. On byl mluvčí cestovních kanceláří, ne? Taky. Pak měl ten svůj idiotský pořad, vole. Pak ještě, když byl mladý, tak měl cestovatelský pořad, vole. Jako on je odkojený v české televizi. Podle mě mu chybí ta česká televize. On je prostě smutný. Ale možná je takový, protože mu prostě chybí česká televize. On se těší prostě k Moravcovi z jednoho prostého důvodu, protože se jako, uvidí v české televizi. Jako, když se rozhádáš s rodičema a jdeš prostě po 15 letech domů. A řekneš, ale teďka to víme proč. Mami, já jsem doma. Tomio, my už víme, proč jsi takovej. To by chybí česká televize. Jsi krete. Jo, ano. Přesně. On má prostě, u Tomia nejde o nic jiného, než o to, že on má bolest. Fakt si ale myslím, Tomio má bolení. Fakt si ale myslím, že to je tím vizuálem. To je hustý, to je docela dobrý point. Díky za něj. Přátelé, my vám děkujeme za to, že jste tady s námi strávili čas i u druhého dílu. Děkujem pěkně. Děkujem velmi pěkně. Do podoby. Sledujte nás na Instagramu Podcast jako fakt. Zaklikněte zvoneček na YouTube a dejte si upozornění i na Apple Podcast a když nám tam zanecháte na YouTube třeba nějaký komentář a ještě si ukliknete třeba v lajčičku, tak my budeme úplně jako strašně moc šťastní. Nejvíc. Takže děkujem. Děkujem, mějte se krásně a čau. Čau. Jako fakt, jo, jako fakt. Ale jo! To si ne, jako fakt. Dobrý večer. No ahojky. Jak se máš? Já jsem skvěle. Jak se máte vy? Já doufám, že dobře a teda